Takže čau, já jsem Danny. Čau, David. A dneska, kamarádi, máme tady ten longboard sraz, že jo, jak jsme plánovali. Takže 8. srpna je venku 44 stupňů. Minimálně, 37 jsem koukal. Koukněte, kdo všechno přišel. Jo, pěkný, takže by mě zajímalo, kdo budeme sjíždět. Myslím, že o bezpečnost je postaráno, že jo. Když jsme my dva, vždycky jistota, nic se nemůže stát, ne? Tak to je úplně jasný, že pokaždý. Abychom pak nezbírali kolabující lidi, kdy budou jezdit jenom samotný longboardy bez těch lidí, už víš co? Tak jsme pochytali longboardy. Pochytáme longboardy. Tak jo, takže my se uvidíme po cestě, užijte si video a mějte se zatím. Tak jo, takže teďkon... Znovu. Tak jo, už jelo pár lidí napřed, tam z toho obrovského kopce, ty šli takzvaně čekovat, jestli jedou auta. To, jo, počkej, ještě jsem zapomněl představit, když tak to je pokšty, my už se známe docela dlouho, že jo? Dobrý den. Taky má vlastně svůj vlastní kanál a občas už jsme spolu něco natáčeli. Každopádně my máme ještě na začátek takový menší příběh, co se nám přihodil, když jsme čekali na metru, že my jsme opět přišli trochu pozdě, že jo, ale tak to má všechno své důvody, my jsme pochytali ten zbytek, že jo, tak se říká. Na to? Přesně tak, znám to velice dobře. My jsme byli na metru a slyšeli jsme Mozarta v pozadí. Přesně, tam prostě seděl nějaký bezďák nebo ležel, nevím, co dělal prostě a hrál si tam, šmidlil tam na housle nějaký ty jeho songy, vole, nějaký falešný jako prase. Kámo, musíme pokračovat, kámo. Já už nemůžu, a to jsme teprve začali. Ozvala se obrovská rána někde povzdálí. Buď se někdo nasral a jumpnul mu ty housle, nebo prostě nějaký týpek přišel a už nehraj, kurva, si falešnej. Zlomil mu šmitec a jenom týpek, kurva, prostě se ozvalo jenom z toho podchodu. Jo, rádi, to byl příběh na začátek a přísám, že je pravdivý. Kdo to ještě můžu potvrdit? Vás tam bylo víc přece. Jo, jo, jo. Vidíte, takže my si příběh občas nevymýšlíme. Kůjně měl s náma i Andy, ale Andy ne, zůstal radši u kompu, protože tam je chladno. Je tam chladno, přesně tak. Takže my se uvidíme po cestě, kamarádi, takže zatím. Také už jsme na cestě s Davidem tady. Ahoj, už jsme tady, GoPro v ruce, jsme ready. My jsme dostali instrukce nejezdit první 100 metrů, co jsme udělali my, samozřejmě jsme jeli. Ty vole, jako pes, jako svině. Oh shit. Wow. Kámo, dobrý? Většina lidí jelo napřed, protože tady se stalo menší zranění. Nejhorší kopec už je za náma. Jo, když tak vám o tom povyprávíme po cestě třeba. Kamarádi, blížíme se k obrovskému kopci nebo lesu, vypadá to fakt pěkně. Nečekal jsem, že to bude takový kopec. Davide, co jsi to vybral? Tady musíte jezdit trochu dál od sebe, protože je to tady fakt v ohubu. Tady je ten nejhezčí cesta pro longboardy v Praze. Čím to? A pozor, nezapomeňte, jsme v Praze, nejsme na žádný vesnici, někde v džungli. Jak to vypadá dole. Je to tam štěrk, mega štěrk. Já jsem se všimnul, když jsem jel po cestě, ne, říkám, teď tady někdo zakryl díry, ne, jakože vysypaný tím listím trochu štěrkem. No, no. Málem jsem se rozmaz, už vůbec na tomhle tom to vůbec nejde. No, a tady dole ještě víc, jo. Ještě to je husté, to celý plát. Kamarádi, začíná to být nebezpečný. Wow! Kámo, ten štěrk, vole. Tady to někdo posypal, kámo. Podle mě to byli ty řidiči autobusu, já vím, že to byli oni. Takže dokonce máme první zastávku, tam sedějí a takže se jdem asi mrknout, jak to celý dopadlo. Když tak nějaký recenze, popřípadný reklamace kopce. Ukážeme vám, kdo si všechno zlomil nohu, když které... Bude chtít. Má někdo nějaký, něco, co se stalo, co se přihodilo a chce to říct o kamery? Něco jsem slyšel, tak se jdem kouknout. Čus, jak se jmenuješ? Čau, Tomáš. Já jsem slyšel nějaký referencí, prý tam nějaký nehorázný kopec a tady mám pocit. Jo, my jsme se bavili totiž o tom, že autobusáci to štipou štěrkem, ale to se stalo konkrétně, kámo. No tak za náma jel bus. Jo, za náma jel bus, já jsem zrychlil, aby jsem jako nemusel sjíždět z té ulice, tak jsem zrychlil před busem. Přijel jsem tamhle koňu. Tady. Koušit, taky ty vole. Koňa taky. Já jsem spadnul kvůli tomu autobusáku. Tak ten vedle mě spadnul, přesně jak se kouknul na ten autobus. Nemohl jsem už brzdit, protože jsem byl maximálně rozjetej. Najednou uprostřed se si hromada štěrku. Takže mě to podkouzlo jak prase. Tam vzadu někde v té zatáčce. Hodil jsem pár kotrmelců, takhle. Oh shit. A mám to na kameře ještě. Už fakt, máš to natočený? Na čele, já jsem na čele celou dobu. A takže bude někde video nějaký. Mm-hmm. To hodíme do popisu, kdybyste se chtěl kouknout. V popisu najdete ještě nějaký jakoby další videa, jestli tady někdo natáčí všeobecně, takže tam bude nějaký exkluzivní držkopády, já nevím. Oh, přichází David. To jsi pochcel nebo jsi byl ve vodě? Jsem se pochcel, a taky jsem byl ve vodě. Pár kandidátů už si bylo zaplavat, ale my to riskovat nebudem, protože my asi pojedeme rovnou dál. A už se nemůžu dělat.
Máte další zastávku, je tady u hradu, pozůstatek hradu tady za mnou a tady už všichni čekají. A David se nám vždycky jak vytratí, protože on asi se chodí koupat, nebo asi plaval vedle nás v té řece. Kamarádi, zase policie a už jdou asi po nás. Teď spoleně budou hledat organizátory celý týhle akce. Jsme. Ale dobrý, to už byly druhý za dnešek a minuli nás. Dneska máme nějaký štěstí. Za chvilku se vydáme na cestu a zjistili jsme, vlastně, jestli jsme na začátku jsem říkal v té pozvánce, poberte sebou kleště, baseballky, nějaký bářidla takhle na ty magory v těch bohnicích. Tak tady, jak se jmenuješ? Viktor. Viktor to vzal skoro doslova, kleště, no a jestli, není to na longboard? Ne, to je na ty magory. Páčidlo si ho nepobral. Ne, to je moc velký. To je, se nevyšlo do baťů. No, takže jsme vybavení se vším všude, že jo? No už jsme zase na cestě. Jsme tady. Jsme chtěli zmínit, pokud měl takový krátkej příběh. Počkám, až sem dojede. Na tři mi prosím vás všichni zamávajte do toho GoPro, jo? Hezky. To bude dobrý záběr roku. No nic, počty, takže... Magor, kámo. Magor, znáte všichni tohle? To je gesto měsíce tohle. Magor, Tak to zase sklidníme, hoši. Počty, pojď ten příběh. My jsme chtěli říct takový krátký, stručný příběh. Jsme... Přijíždí nožku. Krátký příběh z metra. Šlo vlastně o to, kámo. Jo, držně, to bylo lepší. Šlo o to. My to neřekneme, ty vole. Rychlý reakce, skoro jsem to nakouřil. Ještě chvilku odpočíváme a jenom jsem si vzpomněl teďkon, že jo, když byl ta událost, ne ten sraz, tak tam spoustu lidí psalo vlastně, že si bere místo longboardu cokoliv jinýho, jo, takže tam prostě byly lyže, snowboard, pak tam byly běžky jedny a jo, a sněžnej skútr, to byl úplný highlight, který to celý zazdíl, kámo, celý to zazdíl, pak bylo vlastně ještě domluva, že pojedeme lesem, jo, někdo to vzal doslova a... Přesně tak, já jsem říkal, že bych si počil nějakého traktora, třeba nějakého Zetora. A... Zetor, že bych... jo. To kropil v lese přes kořeny a... A naštěstí to padlo dobře, všichni mají většinou longboardy a pennyboardy samozřejmě a lyžerny jsme tady měli, ne? Týpek. Už je rozštípal, proto už tady nejsou. Už je rozštípal z toho prvního skopce, mu to schořelo, vole. Jo. Ještě s těma hulkama se odpíkával od toho betonu, vole. Ale bez lyží. Ty jsme nezůstali, vole. Jenom mu zbyly ty hulky, vole. Neuvěříte tady, já teďkon zobedvám. Kámo, mám tady hosta, nevítanýho hosta. Ty šílený vosy, co tady útočej, jo? Je to tady. Komentář výstižnej. Kámo, dobrý, už si pochutnal, já se to tady poberu a vzdálím se. Tak jo, už jsme na samotném konci, že jo? Úplně dojeli jsme. Vyštavený. Přežili jsme, to je hlavní, kámo. I přes ty menší komplikace. Někdo víc, někdo míň, ale přežili. Ale přece jenom, to je hlavní. No a chtěl bych hrozně poděkovat všem, co přišli tady. Fakt přehnaníku moc, hele. Ještě moc napětení. Fakt bombový, hlavně respekt všichni, co měli skatey, nebo to jednoduchý a hlavně tý mámě, která nám pomohla vlastně to šéfy trochu, že jo. Ošetřovala, jistila nás, takže to bylo fakt bombový. A ještě děkujeme tady klukům, to jsou ty, co to jistili takzvaně, tak já je nevidím. Hoši, kde jste? Tamhle jsou dva jističi takzvaně. Ještě tamhle zádu, jo. Kluci, takže bombový, jste to jistili ze spoda. Přes menší úrazy jsme začalo zádli, takže já myslím, že super. A na první pojezd, co? Slušný, ne? Na první ročník to vyšlo hezky. Jo, takže příště si myslím, že můžeme vymyslet někde něco většího. Napište návrhy do komentářů. Jestli znáte nějaký super trasy, že jo? Nějaký míň vohubu bez štěrku. Ne, nemusíte být v Praze, může to být všude, kde chcete. Jo, přesně tak. A já už se vám loučím, mějte se hezky a u dalšího videa zatím čau! Hezky, dobrý.